Takže čo čudí, meme tu je tvý a já vítám u nového videa. Kdy vydáš další video, kdy bude další video. Tak jo, v dnešním videu se dáme takový krátký ask, ptali jste se mě na pár otázek. Psali jste mi otázky jak na Instagram, tak na Facebook a i do Messengeru. Takže si to dneska všechno zodpovíme. Tak jo, z Facebooku, začneme z Facebooku, to si vyberu jenom pár z toho. A já to nebokezala, pustíme se rovno na to. Takže první otázka, kolik si už dosáhnout odběratelů? Hele, já nevím. Já ani nevím, jako chtěl bych dosáhnout teď kolem tisícovky, ale jenomže jak jsem aktivní, jak mi to... No, to se dostáváme k dalším otázkám, co byly, takže to jako nebudu rozebírat, ale chtěl bych dosáhnout 1000 odběratelů, takže tak. Bude teda za 1000 odběratelů speciál obarvení vlasů? Ne. Další otázka, jak se máš? Dneska jsem celkem fajnové, je pěkný počasí, takže dneska budu fotit fotky na Instagram, takže můj Instagram vám vyjde tady takhle, nějak buď karta tady, a nebo nějaký jméno nebo něco, takže tak. Tak jo, další otázka je, proč už tolik nenatočíš, znova. Tak jo, další otázka je, proč už tolik nenatáčíš jako dřív. Asi takhle. Poslední měsíc, co jsem nevydal video, tak jsem vůbec neměl chuť natáčet, neměl jsem vůbec důvod natáčet, nějak mi to nebral, prostě mi to nevadilo, že jsem nic nenatočil, ale teďka po měsíci a půl, nebo po měsíci vlastně, tu máte další video, je to Ask a chystám takovou velkou sketch, jaká bude trvat celkem dlouho. Je to takový větší projekt, měl by víc na to, co je teďko, do konce října by už to mělo být na YouTube, takže se máte na to těšit. Tak jo, jako další otázka tu je, koukáš ještě na YouTube a na které YouTubery? Na YouTube, asi takhle, na YouTube už tolik, počkejte, na YouTube už se tolik moc nekoukám, už mi to tolik nebere. A na YouTubery, na koho se tak koukám, tak je možné občas tak Vláďa, a teď celkem koukám na TV Twix, nevím, nějak mě to začalo brát, jak dělají ty blbosti. A asi tak, no to jsou asi dva, na který teď hodně koukám. A už YouTube mě, nebo jako YouTubeři celkově, už mě tolik neberou, prostě to, co teď natáčejí, nebo jako, ne natáčejí, ale prostě to všichni se mi zdá, že to dělá jenom pro peníze. Asi tak, no, se mi to zdá. A tak, no. Tak jo, další otázka je, baví tě ještě dále natáčet, nebo chceš, nebo už tě to tolik nebere jako dřív? Ježíš, já jsem měsíc nevydal video a hned tohle z toho. Natáčet mě furt baví, baví mě furt natáčet, ale už ne tolik jako dřív. A chci natáčet dál, no. Tak jo, další otázka, natočíš někdy nějaký let's play z nějaké hry? To jo, ale asi jo. Tak jo, více otázek vám už nezodpovím. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, vím, je kratší, ale zatím... A tak ve středu čekejte další video. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se vám loučím u dalšího videa nebo live streamu. Čus! Jo, a mimochodem Instagram tady v kartě.